To vypadá jako náramný příběh na úvod naší nové série Příběhy vánoční u Svegliftu. Pokud chcete více dílů, dejte komentář, like a subscribe, jinak se na to vysedeme. Tento příběh se jmenuje Tři kamarádi, co málem neslavili Vánoce. To zní zajímavě. Žil byl jeden velmi chytrý chlapec, který bydlel v podkrovním bytě v Liberci. Krásné město. A jednou na Vánoce vlastně se mu nepoštěstilo, takže se rozhodl, že Vánoce slavit nebude. A když se vydal vyházet ty krámy, tak potkal své tři kamarády. Vlastně dva. Ježiš, Peťo. Ježiš, ještě jsi tady, já potřebuji pomoc. Já jsem tam se do Liberce kvůli dárku, má ho jenom tady pro mámu, ale ty mě prostě okradli a já nemám hotovost, já potřebuji na cestu, máš nějaký peníze? Jo, hele, já jenom vyhodím tyhle krámy. Jo, to bylo super. Já nebudu slavit ty debilní svátky, naši odjeli do hajzlu a já prostě jebu na Vánoce, ty vole, kdo to potřebuje? Ale počkejte, to je Honza? Co teď dělá ještě on? Hoši, ty, já jsem úplně v kilu. Mně nejde navigace prostě, na telefonu, v autě, nefunguje mi navigace, já spěchám do Plzně, za Mončou. Já nebudu mít prostě Vánoce, je to v prdeli. Děláte prdel, takže mi nebude mít Vánoce nikdo. Tak to slavíme spolu, ne, když už jste tady. Ale ty vole, já už to vidím. Fitness versus Vánoce. Musí tam být to fitness. Ale Vánoce, ale máte dárky? Já nemám prachy, ještě okradu, ale ty mi půjčíš, že jo, jsi říkal. Tak já ti půjčím na můj dárek, jo. Podrž to, prosím tě. No. Tady ty hovna. No, ježiš, ty jo, dík moc. Ale. Já pro vás kluci taky nemám, takže já se jdu do auta, za hodinu se sejdeme a budeme to oslavit pořádně spolu, okay, co? Já to jdu zatím uklidit, tak běžte pro nějaký dárky. Jasně. Já pro ně vlastně taky nic nemám, ale já něco najdu doma. Tak co, kluci, máte dárky? No, to je jasný, že jo, už to mám dávno připravený, ale musíme něco nakoupit ještě večer na ten salát. No, tak ať se píšeme, ať co... Ať je fitness. Já 365 dní v roce držím režim, takže... Počkej, co je fitness ale, salát? Žádná majonéza prostě, žádný kalorie, nic takovýho. A brambory tam budou? No, ty můžeš, to můžeš. A okurky? A vajíčko? Jo, to ještě. A Godham? No už ne. A Godham ne, to je mrtka, to nikdo nejí snad, ty vole, ty vole už se. Godham, na to koukáš televizi, ty vole, Godhaj, ty debile. Já si to pletu, vole. No a dáme si to, řízky nebo kapra? Lube. Kuřecí. Kuřecího kapra. Kuřecího kapra. Obalíme kapra. Nebo kapra s kuřecíma rohama. Ježíš Maria, proč já? Koupíme si řízky i kapra. Dáme oboje. A ještě bychom mohli na Pavlise mít i klobásy. Máme všichni. Co máš ještě na Vánoce? On má no, klobásy jsou fajn. On má trio prostě. On žere klobásy. Já mám lososa, řízky, klobásy, no. Hele. A stromek tady máš? To musím nějaký koupit, nebo můžeš už dobit tamhle tu kytku, nebo tamhle to. Ale proč se nás ptáš na dárky, když nemáš kam je dát? Já si je dám takhle do rukou, že jo. Napiš to tam, ale neser se. No tak jenom kapra, stromek, Godham. Kapr. Stromek, salát. Salát. A řízek bych si dal taky kuřecí teda. Řízek. A v čem ho budeme oblovat, Kubo? Dáme stromáku, dáme vínku. Čeží, díky. Víš co, dělá? Nemůžem udělat půl salátu s majonézou. Ne, to zase zelené dobrý. A můžu si koupit majonézu a smíchat si to potom. To už nemůžeš. Tak to uděláme z kukuřičných hlupínků, ne? No, nebo tak. Já si koupím nějaký salát, prostě vole, bylé ty vole. Hele, tady máš stromky, tak jdem vybrat nějakou pořádnou jedli, ty vole. A kam asi chceš tu pořádnou jedli narvat, ty vole? To se neptej ani. Já nevím, tady je takový, já mám radši takový ty malý a píchavý. Píchavý? Co? Nemyslel jsi pichlavý náhodou? Já. Teda pichlavý. Ale tak to musíme nějaký smrček dát. A nějaký tlustej, tvrdej.
A jak ho asi odvezem v autě, když nás je tam... Máš auto jak kráva, vole. Ale vezu tebe, jeho, sebe, Pavlise a píchalej strom. Tak píchat tě budeme my, já jsem nějaký malej, vole, jo? No, lepší než aby mě píchal malej. Ale tenhle se mi docela lidí. No. Co? Vezmeme ho, Kubo, vem ho. Jo, já vezmu. Když to zaplatíte, tak to... Já to neponesu, vole, Že ty tady máš nejci rýmří. Tak jo, hele, ale vyberte nějakýho macka, borci. Hele, já na jasný nechci říct, mě to je jedno, vyber si co chceš. Vyber si ho ty, vole, to je na tobě. Okej. Žádnej macek. Jdeme, jdeme. Tak dobré, snad máme všechno, pane. Jo, máme. Pane. Takže teď si uděláme tady salát. Akorát si mohl koupit tu kukuřičnou strouhanku, aby to bylo víc zdravý, jak jsem říkal. Jo, se si omlouvám, to bylo. Ale to je jedno. Máme tady kuřecí řízky, který si uděláme. Ulovili jsme kapra. Jeden nás ještě musí zabít. Tak kdo se o něj postará? Já se o něj postarám. Jo? Tak to je chudák. Tak jo, tak asi dáme zatím vařit ty brambory, ne? Ale pustíme se do toho, vole, já už mám zase hlad trošičku. Máš furt hlad. Já mám furt hlad, no. Taky, jdem. Tak běžte, já jdu zčeknout kapra. Tak, nasypej tam ty brambory. No. A dáme mrkvičku. A já musím jít trošičku ostrouhat. No těžký, ty vole, tohle není tvůj kanál, jo? Tady to je seriózní. Takže takhle. Tak. My si tady připravíme ty kuřecí řízky, co jsme chtěli, ale ještě bychom taky asi měli tady mít toho kapra, ne? No. Kde je ten Petr? Vítě říkal, že se o něj postará. Kámo, já se toho trošku bojím, těme. Chci podívat, co dělá. Kámo, co? Kámo, co tady děláš? Tady jsem říkal, že se o kapříka postará hezky. Hele, ale já teda nevím, mně přijde, že se moc nehybe. Franto, Franto, co je? Co je? Ty jsi šmarný. Franto, pojď sem! Bože! Kámo, to, co jsem viděl, tak já si myslím, že toho kapra asi nebudeš vůbec cítit. Tak ještě mám jako, ty řízky, no? Ještě jsme to nakoupili, protože víš, co tam dělá ten magor. Jdi se podívat. Tak? Jdi se podívat. Dobrý. No jo, pojď se ještě zaplavat, kamaráde. Juhá, kam jedeš? Tohle je velice vtipná část, kde se náš hlavní hrdina koupal ve vaně s kaprem, teda s atrapou kapra samozřejmě. Nikdo není tak debilní, aby se koupal s živým nebo s mrtvým kaprem ve vaně. Doufám, že naši posluchači nejsou tak debilní, aby komentovali video dřív, než ho dokoukali do konce. Nejste tak debilní, že ne? No samozřejmě Hans Tribiány Steroide Nos, omlouvám se, je to vtipné jméno, a jeho Panic Páně, teda Anděl Páně, se chtěli přidat k našemu hlavnímu hrdinovi. Samozřejmě, že dělali, že nechtějí. A to, co ve skutečnosti dělali, když dělali řízky, vám nemůžem ukázat, takže jsme tady natočili takovou vtipnou část, kde ho jako pomlouvají. Hele, on... No je tady dement. On se koupil s tím kaprem, ale já nevím, on nás utopil. On je mrtvý. A koupil se s ním.
Kámo, to je Magor, já to prostě nebudu žrát. Já myslím, že je jenom down, ale on je retardovaný. Co to cítím, pánové? Tady se dneska bude mlsat, že ano? Zase krasinskýho hovna. No jasně, jasně, ochutnej. Tady. Můžu jo. No. Kámo, ty jsi úplně nevděčný, tyjo. Vem si radši to prkínko a jdi něco dělat. A co mám dělat? Jdi nakrájet ty řízky. Ani nezapomeň ty řízky osolit, jo? A nepleťte si hlavně cukr a sůl. To udělal jednou můj táta. A musel jsem to sníst. Tak. To jsou fitness řízky? No. Já jsem formu na příští rok. No, bude to je přece vzít. Jsou prostě... Já začnu cvičit ten rok. To jsou spíš řízky, co žerou fitnessáci, ale fitness moc nebudu. Hoši, a co jíte na štědrý večer? Na štědrovečerní večeři, Kubo? Kořínky. My celá rodina kuřecí řízky a barbarový salát. Já mám, naši dělají i kapra, ale já mám radši, já jsem zvyklý z řízky a salát prostě. Ten kapr, to je takový, když už není řízek, tak si mám kapra. Do vany. A nebo mi chutná losos, ty vole, na Vánoce. To byla prdel, to jsme byli v Anglii. Počkej, ty jsi se posral, řekneš? Ne, no jako, myslím, že jsem se vám posral taky. No tam jsi vlastně posral. Ale tam jsem se posral tolikrát, že už nevím, vole. Ale to, ségra tam měla připravenýho i normálně jako řízky a nebyl kapr, myslím. Možná byl trošku, ale měla připravenýho lososa. A máma ho obalila. A ten zeťák to je, že jo. Jo, zeťák jsem mohl posrat, protože se těšil, že si dá lososa. A mamba to, bába to vzala. Mamba? Mamba. Mamba. Mamba drážo to vzala. A obalila mu ho. Tak to tam z toho stírala, vole. Já to tady šetřu. Ale prostě losos obalený. Hanzi, a co víte? Hele, mě taky asi řízky, nebo lososa, no. Asi lososa teď dáváme nejvíc. Schválně, ať lidi napíšou, jaký dělají bramborový saláty, co do nich dávají, to mě zajímá. Protože... Na tom jsme se tady dneska nejvíc pohádali, vole, jak má vlastně vypadat bramborový salát, vole, takže... Čekaj, zpomal. To je zpomal, ty vole, tak ty to děláš na hovno. Já už se těším na dárky, víš co. Třeba nikdo nejíte vinou klobásu. Já musím mít naše druhý večer vinou klobásu říct. Tenhle rok mi máma bude dělat kvůli tobě, jsem řekl, že ty máš takový luxus. Hmm. Tak ať udělá taky klobásu ještě. Já mám vlastně od každý vaší večeře něco. Já mám lososa, řízek jako, i klobásu. A ještě bych si dal ten smažák, co tu dělala Ála, ty vole. A jako vinná klobása je dobrá, že jo? Ale co tu vás počnou s Vánocem jako? Ale to je tak jídlo pro chudý, kámo. Kámoš tam... Poslední řízeček, pane. Už se ten... Fuj, jak hemr, ty vole. To někdo hodil hemra do toho. A ještě tam je ten kapřík. Už je mrtvej. Ten si připrav sám, vole, na to ti sedu. Já to žádná nebudu. A já kapra nejím ani v jeho vada. A co s ním děláš? Já ho nejím prostě. Než abych sežral kapra od tebe, vole, co bude z toho ve vaně, tak to se radši půl koupit super hack do Lidlu, vole. Já se chtěl umýt, než bude večeře, tak jsem tam šel, byl tam kapr prostě. Hej, oslovili jste toho, že jo? Ano. Dobrý, tak si jdeme umýt ruce a jdeme konečně ten salát udělat už. Než mi palec. Fajn, ty vole. Nikdy. Takže teď si připravíme konečně ten salát. Samozřejmě doma si to uděláte každý podle chuti. Já to tady musím udělat úplně na hovno, protože samozřejmě musím se přizpůsobit těm ostatním hegešákům. Dáme tam víc majolky. Pořádně majolky. Dáme tam jenom majolku, hele, a ne brambory. Já jenom majolku. To je fitness. Tady nejmladší má nejmenší slovo. Hele, uděláme to. Tak hoši, co nějaký historky z dětství? Máte něco z Vánoc? Co si pamatujete? Podle mě ty budeš mít nějaký speciál zase. Hele, mě vždycky stálo švihadlo. Měl jsi to dárek. to je hovno teprve. Naši vždycky, a už se těšíš a já. Kamo, počkej, to je rýl jako no. Jo, to je rýl, kamo. To je rýl, jo. Ne. Počkej, no a co se stalo s dárky, kamo, že jsi z toho byl tak nadržený? Kamo, já prostě mám rád dárky, takže...
Takže už máte se na to těšit dneska. Takže když jsem měl, že přijedete vy a každý veze 3 dárky, tak mi tak trčel, tak... Já nevím, mě by asi stál Maxi, kdyby dostal vákovou pumpu, nebo... Ne? Hoši, když nemáte historky, co nějaký vánoční tradice? Co třeba jste dodržovali nebo ještě držíte? Kubo, máš něco? Co jsi dělal, když byl malej? Nekoukával na Harryho Pottera. Nikdy nekoukal na pohádky nebo tyhle věci, ale na Harryho Pottera. Víš, teda brambora je dobrá. A hlavně já jsem to dělal, to já jsem hrozně těšil na Vánoce. A já jsem třeba šel po obědě spát, abych jakože zaspal ten den a byl večer a dostával jsem dárky. Jo, ale tyhle to jsem taky... Já vždycky šel spát. Já jsem chtěl taky spát co nejdýl. Ale to jsem taky dělal a vždycky jsem byl nasraný na tátu, ne? Jak úplně dlouho žeral ty řízky, ne? Už to sežer, ať může mít po ten stromeček. Ty děcka, jak čekaj, až jich jde lidi. A já teď taky žeru radši díl. Jo. A protože víš, že už tam bude. A ten synovec, ty vole. Stojí tam Vy to máte jako v rodině, jo? Já nevím, doufám, že ne. A co ty je nějaká tradice, máš něco? Tradice, jo. Vánoce tradice. A spíš, když se dělala sám doma. Ale tyjo, abych řekl pravdu. Tyjo. Asi nemám žádnou tradici, tyjo, co bych jako nějak dodržoval, nějak to. Prostě vždycky tak seš doma, víš co, čekáš od rána. Skoro nežereš nic, protože čekáš na zlatý prase, že jo, nebo nečekáš to na něj. To jsem se snažil držet nejhorší zlatý prase, bych viděl. Jediný, kdy se mi stalo, že jsem viděl zlatý prase, bylo dneska a stejně jsem žel, takže díky Peťo, konečně jsi mi to splnil. Kdyby byl zlatý, ty vole, aspoň jak si odřežu. Co ty, Peťo, nějaká tradice tvoje? Já se snažil vždycky nažrat, abych viděl zlatý prase, asi to je všechno. Ale já jsem spíš se snažil nažrat, abych se nažral úplně co nejvíc při ty štědrovečerní večeři. A vždycky jsme koukali na to, ne? Na reklamu Kofoly přece. Má tradice. To jsou tradice, ten kouká na Harryho Pottera na reklamy a mě stojí péro. A co ty a nějaký tvoje tradice? Přinesli jsi něco teďka do teďka? November moc ne, ale spíš se Silvestrem. My jsme Vánoce teda moc nějak jako normálně asi, no. My jste neslavili a čekali jste na Silvestra, jo? My jsme čekali, že nám vždycky někdo donese dárek, Ne, já si pamatuju na Silvestra, to si pamatuju křivdu do dnes. Když naši říkali, víš si, hajno, až bude půlnoc, tak my tě zbudíme na Silvestra, na ohňostroj. A se zbudil ráno a co je? Už je ohňostroj v háji, tyjo. Tak tě podělali mě. Jsem se těšil na ohňostroje. Hele, já jsem pouštěl vždycky z kořápky, pak jsem pouštěl lodičky ze svíček. To jsem dělal, když jsem byl malý. A co dneska dělám, tak rozkrojím to jabko, no, tyjo, vlastně. To mám taky furt. A dneska jako v dospělosti, od 16 let mám tradici na Vánoce, že chodím ráno do fitka. Tak ono, 24. Dneska, když rozkrojíš jabko koupený v krámu, tak ti schně nůž. No. A kde je kupuješ jabka? No a kupuju v Agrofertu. Peťo, chodíš taky do fitka na 24. Hele, my jsme byli na vánoční party ve fitku. Jsem se tam já mluvím 24. Až si chodíš do fitka, ne, že jsme na vánoční party. Nevím. Když by šla Káťa, tak bych šel taky. Jako teď, jako to není tradice od malička, že jo, ale v nějakých posledních tak 6 let je to tradice, bo je na štědrý den jsem vždycky ve fitku. A nejlépe si dám vždycky tahy. Já spal to, když jsem malý, já jsem pokaždý, že si od 10 let si psal na ten list dárku čínku, přísahám. Asi od 10 let jsem psal 4 čínky na cvičení. To se nedostal tak dlouho, jo? Nedostal. Až tak ve 13 jsem stal první čínky. On doprve zase PlayStation nějaký jak čínky. Kvalita testing. Počkej, teď jsem to zvolil špatně. Dobrá okurka. Zvolil jsem špatný systém, musím to udělat jinak. Tak. Uč mi jednu. To je slabé, jak jsme jich vlnali. Něco pomenu se na okurku, bude to dobrý. Tak. Nevím, jestli tam naši dávají tam okurky. Vždycky dáme okurka, ne? Asi ale nevím, jestli tam dávají to vejce. Uhni, vole. Hele, já to dělám asi poprvé v životě, takže já nevím, co, kolik čeho tam dej dát. Dej tam to všechno. Já zase jako aby to bylo fitness, jo? Přiměřeně. Já nevím, vole. Ještě jednu určitě. Ještě jednu. Já nevím, víš co? Ještě. Počkej, tak tam dám tu zakysanku na ještě. Tam ještě málku. Já tam dám tu zakysanku. Co to je zas? Ne? Počkej, ta lžička. Jaké horščice ještě. Ještě málo nojezdu. A tady ty tam dejem trošku. Nenabírej to s tím, když to volí znovu. Voli, tak to volí znovu. Ne, to ne. To je od majonézy. To volí znovu on. Right. Už si to popisal. Tak, dobrý.
Tak. Málo šlo, tak málo hřčice. Víc hřčice? Ty bude, máš tak šlo salátu, ne? Jasný. To tam ani necítíš. Kámo, tak nejdřív to asi fakt... Počkej, ty máš už jak patamat, vole. Co? Ty vole, kolik tam dáváš toho? Já mám rád pepř. Co to stačí, ne? Já nevím, víš co, já to neodhadnu, kolik toho, co. To je málo, vej to si. Nejdřív to rozmícháme. Dojebej to tam ještě. Tu zakysenku tam dej celou, ale majolku tam ještě jaký přidám. Já mám problém, totiž já jenom vím bramborový salát, co dělá máma. Já nedokážu pozřít. Já vím a radí ti, co máš dělat, když ti stojí. To jsme slyšeli, Peťo. Prostě já jsem maminčím. Ty želeš salát jenom, co ti doveze, dáme jídlo, vole. Ale tak jo, salát je ready, tak já ho dám ještě trošičku vychladit. A ozdobíme stromeček, ještě smahnem ty řízky. Půjdeš je smahnout, jo? Já smahnu. A ty půjdeš ozdobit stromeček, já to dám vychladit a jdem na to konečně už. Zvědavý na to salát. Je, jdu zdobit. Běž dělat řízky. Běž dělat řízky. A mě to baví zdobit. Běž dělat řízky. Petře! Dělá ty řízky už, ty vole, do prdele. Já jsem dělal řízky, to bude naše. Tady bude dělat Mr. Fashion, bude dělat strop. Protože jsem nejlepší, co se týče estetiky a fashionu, takže to je moje práce. Zpívej koledy aspoň zatím. Koleda, koleda, Štěpáne, co tancíš, Štěpáne? Hmm, Peťo, vypadá to dobře. Já to smažím už odmala. Super. Smažím jak k svině. Řízky taky umím smažit. Kámo, ale ty tady děláš fashion stromek a hlavně je křivý jako hovado. A hlavně hvězdu, to může být úděl jedině můj. Tak. Hezký, ne? Co? Děkujeme. Proč jsme vůbec utráceli za stromek, když jsme tady mohli posadit Kubu? Čumek je má svetr, ty vole, tady svítí, vole. Jsme mohli ušetřit peníze. Já jsem ozdoba sama. Nenarval bys mu na hlavu tu hvězdu, víš co? Ale jo. Můžu to zkusit. Čumí, že? Kámo, jestli to také zdobíš i doma, ty vole, tak. Takže teď si naservíruješ, tenhle talíře konečně tady odpovídej naší velikosti. Kuba, pojď zapálit svíčky. Tady sedí Kuba, tak pro něj máme special, aby si neublížil. Hele, víte o tom, že v Austrálii stříhají maso nůžkama? Aby se nezranili. Já jsem taky dřív dělal. Viděl kávo. Někde, ne? Krocený takový. Ne, krocený, no mají nůžky na, přímo na stříhání jídla. Aby si děti, kámo, neublížili. Takže kávo. Takhle jedí a stříhají si jídlo. Já jsem taky hodně to dělal, když jsem byl třeba v přípravě, tak já jsem taky to kuřecí stříhal, jako, nebo maso prostě nůžkama, to je rychlejší, víš co? Kolikrát je to rychlejší, než to musíš krát. Jo, poslouchej, ale chápeš, Australani, bratr mojí Alenky, jo? Přijel do Čech. A rozčiloval se, že tady nejsou nůžky na jídlo, kámo, že nemůže dětem dát nůž? Ale dá se pět, vidím vlastně, tyhle.
No, tady jsem tady připravil 4 místa jenom. A pro Ježíška ještě. Počkej, tak Tomášovi dom tady. Budeš rád ze země. Salát už je vychlazený. Petře, ještě ty řízky. Už se to nese, pane. Ty pičo, co se dlouho. Už se to nese. No, to sežerou, stejně všechno. Vidíte, kluci, už se těšíte. Tu je Peťo. No. Vypadají docela dobře, jsou takový tmavší trošičku. Můžete vidět ruku tisklou, jak jste z tréninku. Polož kameru taky, počkej, jaký se mnou. Sedí Tomáš. No tady sedí Tomáš, tak to je otrok. Takže... Kde sedím já? Tady. Mezi nima. Pojď. Tady máš místo. Vážení přátelé, tohle to byl vánoční speciál Fitness versus Vánoce. Doufáme, že jste si to užili. Bylo to něco na odlehčeno. Každý rok vydáváme speciální vánoční video. A je to vlastně za nás taková forma popřání vám krásných Vánoc. Ať máte Vánoce co nejvíc nejveselější, strávíte tak, jak chcete s vašima rodinama. A letos nás tak bych tu nevyšlo moc videí, víme to, ale i když vyšlo jenom 6 videí, tak dali dohromady přes 1 000 000 views, takže vás to stále baví. A ta jakoby ta myšlenka jít tou kvalitou, ne kvantitou, se pořád nějakým způsobem daří. A vlastně kluci teďka byli z fitness versus hokej první v trendech před Vánocema, což je jako neskutečný. A strašně to ceníme, že to takhle vyhypovali. Takže díky moc a veselý Vánoce. A teďka k tomu řekneme ještě něco víc, ještě kluci. Jasný, že jo. Děkujeme za první trendy, protože většinou tam jsou hudební klipy a najednou je tam fitness. Je tam kurva fitness, to už nikdo nedá tady. Takže já vám chci popřát krásný a veselý svátky. Užijte si je s rodinou, užijte si je doma v klidu, bez žádného stresu a různých okolních. A mějte se krásně. To bylo krásné, to přesně jsem chtěl říct, co říkal Honc. To řekni po svém. Já vám přeju taky šťastný a veselý a užijte si svátku a hezký nový rok. Kubo, co bys tak jako řekl lidem? Co ať jako... Prdele. Dělej na Vánoce. Ať si užívají čas se svou rodinou, protože to je most important thing. Já myslím, že řekneš, a hlavně si ty Vánoce. To je až na konci. Až na konci, co nemáš to. Hej, ale hoši, mám tady jinou věc, ale kouří se furt z tý pár, není náhodou za plást, ale... Valí se zvíjí. Ale na to kašli. Ale já nevím, že jsem tady docela vyčouzený. Jo. Já ještě nejsem vyčouzený. Jo, jede furt. Ty vole, kdo tam snažil ty řízky, Petře? Hele, a vyp si to. A jo, ty vole, něco tady úplně zakouří. No. Ale je dobře, to se dělá do filmu kouřit. Takže my tady máme krásný vánoční čas. To nezapírej. Můžeš tady říct něco blahodárního konče. Držu šůvu chvíli. Blahodárního. Green Twist jedem. Popřeji jedem prosím taky něco. Kdybyste nevěděli, tak Tomáš Piller, ten tady s náma pracuje a pomáhá nám s videama, takže... Proto za místo u stolu. Zákonitě odměně. A přesně tak, ten talíř vlastně zdůrazňuje ten podíl jeho práce. Ne, jo, tak to ti teda vyměníme ten, to ti ho sebereme úplně. Počkej, ne. A já jdu, protože já jsem zutel celý. Pojďme. Ale, už já jsem na to zvědav, pojďte nám to nadat, prosím. No dej mi taky, no dej Pavlisovi nejdřív. Počkej. No Pavlisovi dáme první, pojď. První máš už ty. Ale tohle je o, děkuji pěkně, kámo, tady mi se šel to velká porce. Tady máme speciální citron. To teče, ale podle mě to chceš citronku? No, nechceš jít. Nechceš jít se kátě. Proč? Ten malej. Ale tenhle ve tvaru sedíčka kátě. Jo no, já jsem to říkal. Ale hoši, chtěl bych říct jednu věc, doufám, že nebylo. To bude vepsi talíř. Vepsi talíř nebylo, ty no, vidíš to. Hej, uberte mu to. Co dělá? Kamo, templating. Ty nevidíš ten malej, Tome. Tady to je pro tebe, ty debil. Hoši, chtěl jsem vám říct tu věc, doufám, že se s tou večeří nebudete tak jako hrozně camra. Protože tam jsou ty dárky. Já tam docela hodně nechápu, jak jste byli takhle hodný. A Péťa. Takže to moc neprotovíte. Dárky? Co mě to bolí? A to mě jenom to jí. Sorry, jenom to má. Co děláš do Tak co Hanzi, recenze jídla?
Tak jako, není to jako od mamky, že jo, ale ten salát není vůbec špatný, je tam teda trošku asi víc majonézy, nebo ona tam je asi všeho víc než brambor, ale je to dobrý, je to dobrý a řízky jsou samozřejmě v pohodě, to sdělat jo. To nechápu, jak si na pánvičce dokázal udělat takový dobrý řízek. No, to bylo tam s tím výrobní. A ten salát je jako dobrý, no, dějím se, ta mrkev tam nemusela být. Když já tam cítím majonézu, takže to je, jak kdybyste kousali majonézu. Jako ta mrkev je hrozná tam. A řízek je dobrý, akorát jsem dostal plastový příbor. Je to rozkroj s tím. A dřevěnou vidličku, Kubo, jsi úplně eko. No já nevím, oni se bojí, že se poborám. Ale, můžu ještě něco říct. Ta mrkev v tom salátu je úplně na hovno. Takže bys chtěl dát? Pavlis, že jo? Samozřejmě, na barvu. Takže tam ta se dává do salátu bramborovýho. Ale já nechci mít barevný salát. Teď to je Česko. Zavřete hranice. Bílej salát. Tome, jak tobě to chutná? Měl jsi fakt velkou porci? Bylo to hnusný jak svině. Nechceš přát? Ale, no jo, prosím. Ještě řízeček bych si dal. Bylo to hnusný jako sračka, přidej si na tam. Tome, tady jeden máš. Směje se tam na tebe. Ty vole. Hned si věděl, po čem žádnu. Ne, na to, za jakých podmínek to jídlo vzniklo, tak si myslím, že je luxusní teda. Kořízky jsou v pohodě, je tam dost majonézy teda v tom salátu a chybí tam celer. To je mrkev, celer, vole. Naši kamarádi připravili skvělou večeři, teda vlastně náš hlavní hrdina připravil skvělou večeři, dámy a pánové. Ty řízky byly naprosto skvělé a ten bramborový salát byl taky dobrý. Bohužel si náš chlebodárce vybrečel, že tam bude mrkev, takže tam musela bejt. Ale do mrkvičky jsme vložili kyanidovou kapsli, která se hodí do každé rodiny. Takže někdo si pochutnal možná vejce. Více. Dnes náši mrkev. Tak jo, hele, máme dojedeno, tak se koukneme konečně na ty dárečky, ne? Hele, normálně rozdává dárky nejmladší, ale dneska je bude rozdávat nejmenší. Teď jo, ty. Já to rozdám. Máš jedinej čepi. Že jsou tam milovky. Já rád rozdám dárky. Netoč mě dole. Ty vole, Tomáš tady má. Tome. Kolik dárků, jo? To si projdeme, jestli v tom bude něco dobrýho, jak si to rozdělíme, ne? Kdo podepisoval tohle? No a pak se mi lidi smějou, vole, že... A tam máš hodně ještě jednoho dauna taky. Pavlis, to tady dáme do ohniště. Do ohniště, jo, ty vole. Do ohniště, už v dnešní moderní společnosti jsou tohle ohniště, Pavlis. To je pro Tomá z lásky. Yes. Tome, ty se strašičku salámu, ty vole. Ty vole, kámo, takových domů. Co? To jsi tam napsal ty jako... Ne, vůbec o tom nevím. Čom? Koňomrt. Tak přátelé, než se pustíme do rozbalování dárků, tak samozřejmě chceme říct, že my naprosto ctíme a věříme tomu, že Vánoce nejsou o dárcích, zvlášť když jsme jako dospělí, ale vzhledem tomu, že někdo je, má dárky jako jediný stav, kdy se dostat k nějaký slušný erekci. Tak jsme tady Peťovi chtěli udělat radost, ať si užije pořádný večer. A tě se musí vždycky zabalit do papíru, víš co. Samozřejmě díky nějaký té tradici máme i my dárky, ale vůbec jsme nevybírali dárky o nějaký hodnotě, ale spíš o tom, o nějakým pobavení jako a... Přesně. Aby to bylo něco trefního, co potřebujou ty lidi. Tak Peťa začal, ne co? Já jsem zvědavý na tomu, můj nejvíc. Budem se střídat. Po jednom, tak jo. Ne, po deseti, bo. On mě vezme. To je, abys byl fashion. Tak, ale jo, počkej, to je obou straní. Kámo, to je Pikachu, on dává ty šoky, ne? My máme z tebe furt šoky. Počkej, jak se to... Kámo, to nedá na hlavu. Ale jak stačí. No, takže jsem detektiv Pikachu. Kámo, tak dík. Dík. Tak na hlavu, vy. Jseš fešák, počkej na příští rok. Žárovka. To je vlastně pro kůj, protože jsi ještě mladý a takový hloupoučky, tak by se ti rozsvítilo. Vidíš, to asi nemusel. Takže praktický dárek. Praktický dárek, jakoby. Tome, co to je? To je let's see decorated. Kámo, to jsem nemohl dělat větší radost, ne? Kde tráví víc času? Žita a záchod. Ale neviděl jsi to své prkínka? Aha, věc, cože? Viděl jsi to své zesraný? Ale to je jenom zesraný. To je jenom zesraný. To je krásný prkínko. Ale je pravda, že ono je jakoby hnědý, víš co?
Právě, že se to tam ztratí. To nejde vidět. Právě, že kámo, tohle budu muset furt čistit, protože kámo, tam budou vidět ty hovna všechny. Dobrý dárek, ty vole. Musím se zbavit taky toho. Když mít ten skorek, to já budu mít. Tady mám kyblíček na klasické sračky. A normálně před... A tímhle to zamícháte, když tak? A převoznej. No jako, jde to. Doufám, že ty jsi dostal toaleťák. Proč já dostanu normální dárek? To je hezký. Nějak jsem viděl ve očích, vole, že máš rád Star Wars, kámo. Děkuju, nemám, ale to je hezký. To se hodí ještě k tomu dalšímu. Oproti tomuhle. Jako je to, hele víš co, je to praktický dárek vlastně do hodin, abys věděl, kdy je 8 hodin na video. Aby ti se ti nikdy nezastavili už baterky. Můžu do elektroniky, ne? Nejhorší, ale počkej. Ale to je fakt pravda, všechny hodiny, co doma mám, tak jsou zastavený, nejsou baterky hoší. Ne, blázam na ty. Lábelo. Teď jedem. Pojď další. Já, tak se kluknout se tady dál. Wow, to jsem opravdu nečekal. Lidi. Oh. No, brán. Hned si zdravější, ne? Tak už jdu kýbl, dík. Chceš mi tím natáčet pičo, že... Na podporu kořínků svalo. Dobře, já to používám, vole, já to používám. No jo. To je na sebe obranu, kdyby náhodou. Díky, díky. Je pravda, že on žije v getu a tam je to potřeba. Oh, já jsem dostal model dvojkové fabě. A to je opravdu to, když jezdíš tým zdravým fabě. Je pravda. Nejenom, že v ní jezdím, ale ještě budu mít na poličce, aby mi vždycky připomínala, když už se jako blížím k autu, čím vlastně pojedu. Takže díky moc. Až si koupíš nový auto, tak to můžeš... Akorát, že je zelená, no. Možná bych měl nějaký vrepy, ne, na tu, kterou jezdím. Ty máš, kdyby ti došla SD karta. VHSka. Hele, máš do toho mám toho. Doma jeden film na VHSC, ale ten bych nemohl si najít. Ty jsou fashion ponožky. Tak ty jsou. Až teď budeš influencer, když si je dáš. Musíš je nosit na rukou. Jako. Zdravé oči na vledu. Kámo, v kombinaci s tím salátem. Ty vole, já budu zdravej po těhle Vánoci, kámo, tohle ti narovná oči, vole. To máš do auta. Nebo na krk. Křížovka. Jaký šíp, kámo. 32 strán, kámo. No, protože já jsem si myslel, že máš taky na Star Wars. Já jsem měl ani rodí. A nechtěl jsem, no tak já jsem nechtěl, abyste se hádali tady u stolu. Já všichni Arturi tu. Víš? Já mám rád Star Wars, ale. Kámo dvojkovou. Hoši. No. Takže on má tak povýšit. Já už, Tome, ty máš jako, chápeš, jsi dostal pozbuzení na to jít. Ne, kámo. Dostal si dvojkovou, upřímně, jenom proto. Že jakoby Fabie je taková sračka, že jste, oni to ani nevyráběli, byly tam jenom dva modely ze všeho možná. Fiaty tam byly, všechno tam byly, a jednička Fabie tam prostě nebyla. Jsem zklamaný. Jo? Koupíš ho. A to je tak, co máme vy? Já mám ještě Kuba, Kuba přeskočil, ty vole. Ty jo, tak já ještě tady. Kuba dostal červy. To je pro mýho draka doma. To se nedivuje. Potemník. A zbyde mu tam něco než dojde. Potemník moučný, pak ti k tomu něco řeknu, Kubo. Takže jak se jmenuje tvůj drak? Drakáris. Drakáris. Takže je... kámo, pak ti k tomu něco řeknu. Kámo. Každopádně, kámo, jsou krmený večerním pečivem. Jablíčka na ty vole, co stojí. To je můj číst. Kukáš, co to je? Pať? Je jaký neprotresky, nebo? Ne, už jí. Konec. Kubo, nechce ho to rozbalit. Prokrastinace. Ha, ty má to viděl. Jak ovládat život a žít naplno. Tak tomu nepomůže, protože to nemůže nikdy přečíst. Hoši, tohle je největší knižní bestseller v seberozvoji. Kámo, chceš mi říct, že já taky prokrastinuju, vole. Konec prokrastinace, ať mám to samý. Jenomže to je investice do tebe, chápeš? Jako člověk smakal, neprokrastinoval, takže... Ale já neprokrastinuju. Takže přece ti nedám nic jiného. Zubu, nebudu v tom sám, vole. Kámo, to je starý prkno, vole. Ty vole, Tome, nesu knihu podle obalů. Jako já jsem přemýšlel, tebe minule tak zaujal ten hokej, tak mě napadlo ti dát něco podobného hokejce a můžeš si z toho vyrobit. Pak se taky baví vyrábět skříně, takže z toho můžeš něco postavit. A nebo taky jsi jediný, který vím, že topí dřevem a potřeboval jsem se toho doma zbavit. Tak přátelé, díky moc za vaše dary a doufám, že jste dostali něco, co jste si přáli z hloubi duše. Doufáme, že vy dostanete něco skvělého a já bych měl...
Takový jako jeden dárek, který bych chtěl od vás všech dostat. Všichni, kdo neodebíráte Svegli, byste mohli dát odběr, protože těch sledujících je jenom 30% odběratelů, takže byste mohli, vy co sledujete právě teďka, nedali jste odběr, dát odběr, co hoší. Budete mít štěstí příště v roce. Já si přes srdeček přeju váš přesný odběr Pavlisovi. Gratuluju. Tohle to byla vánoční challenge! Ztrat odběr do 5 vteřin, nebo zabiju tenhle ten hlavkový shit. Kousni si, když to koupil. Já jsem to nekoupil. Tak ne! Kuba, vole. Já věď! A som! Ale... Vědám odběr! Já si myslím, že je čas odjet. Mumy! A pak se naši kamarádi vrhli na dárky, které byly naprosto skvělé. Hlavní hrdina teda dostal docela, no nebudem to komentovat, protože jsou Vánoce, ale nejlepší dárek dostal Tomáš, protože má konečně pořádnou dlouhou hůl. My se chceme rozloučit tady všichni s váma všema, takže mějte se krásně, nezapomeňte lajkovat, sdílet, odebírat, že jo, no to nesmíme zapomenout. A hlavně nezapomeňte dát ten odběr, jo, nic vás to nestojí. Pojďte, dejte ho tam. Jo, Péťovi už taky nestojí z toho, takže... Já ty dárky už mám rozbalený, tak je to v klidu. A vy dejte odběr. Můžu dělejte s vás. A ty zase jako nebudeš nic říkat, jo? A řeknu vždycky enjoy. Enjoy the darkness. Ale, dejte i Kubovi odběr samozřejmě. Kuba je skoupej na slovo. No, nejmíň odběratelů stejně ze všech. Kuba jak ví, jak se rozdávají odběry cizím, tak... Ne. Tak mlčí. Tak jo. Vánoční speciál za námi. Tome, díky moc. Už v žádném videu nikdy nebudeš. Nevíme, kdy bude nové Svegli video, ale určitě brzo bude. Ale každopádně do letošního roku už žádné nebude. Takže ahoj Joši, díky a užijte si Vánoce. Tady náš příběh končí, dámy a pánové, a vlastně celé Vánoce byly pro kamarády zachráněny hlavním hrdinou, který poskytl jak prostory, tak i byl dobrým společníkem. Takže já se s váma loučím, tady prostě nebude klid ani kurva chvíli! Já si tady prostě neužiju ten vánoční klídek! Ty vole, co je? Řekl jsem, že máte držet huby! Ticho, buď sobě, vole! Ticho, řekl jsem! Ticho! Až zavolaj, zaplatí mi, tak vás vrátím do prdele domů! A do té doby si tady budete srát na podlahu, rozumíte? Hele, už volej, tak buďte ticho, ať to nezvoláte. Ano? Ano, to jsem já, mám tady všechny tři. Santíka, Sobíka a jakýho divnýho elfa, asi je to elf. Jseš elf? No tak nevím, co to je, podle mě kecá. Počkat, vy jako nechcete. Nemám tady Ježíška, co bych s tím dělal jako? Jo, aha. V Česku jezdí Ježíšek asi s dárkama, co? Dobře, no. Tak díky, no. A nevíte, kdo by chtěl? No, dobrý, tak nic, no. Tak díky za ochotu. Cukroví už nezbylo, nakrmí vás olovo. A to je zajímavý příběh, dámy a pánové. Já vás vítám u našeho čtení na Vánoce. První kamarád byl takový pohledný jinoch. Prostě takový jinotaj to byl z Liberce, byl fakt sexy. A druhý dva kamarádi byli takový ty co hodují na těch jehlách a jsou svalnatí. Kámo, hodují na jehlách, tyhle, co to je? První z těch kamarádů bydlí v Liberci, je takový pohledný, prostě takový klučina, do kterého byste šli. Jeho Instagram je Jeden je taková menší primadonka a ten druhý je takový jehelníček, prostě má to tam rád, ty vole. A další dva kamarádi samozřejmě, Hans Christian Andersen. Další dva kamarádi jsou Hans Trebulon Steroiden.
Hans Trebulon Steroiden a Anděl v Páně, i když ona už to pana nebyla, podle mě. Tak to musí řešit. No, tak to musí řešit. Co to je? No, tak to musí řešit tady, chlapi. Ho, ho, ho!